Tak my jsme se vás ptali na to, kdy jde v České republice do kin film Backstage, tady z The Pastels, a je to teda 7.6., což vzhledem k tomu, že dneska je 5. Za dva dny prostě. Tak, no. Ve čtvrtek, klasicky premiérový den, samozřejmě jsou nějaký předpremiéry, ale tohle byla správná odpověď. A máme tady hlavního výherce, který vyhraje Instax Mini 9 a 4 lístky, ale taky další 3 výherce, který dostanou po 3 lístkách, po 2 lístkách, jo? Do kina. Jsme to správně. Hmm? Tak pozor, začneme teda u toho hlavního výherce a to je Natálie Štréblová, takže tý gratulujeme, Instax Mini 9, 4 lístky do kina. Pak je tady Dan Matěj a Denisa Jančová. A ještě musíme jednoho říct samozřejmě výherce a to je Patrik Stromák. Vidíte to, jak klukům tancují ty dlaně. To umí jenom kluci, jo? To je prostě mazec, my to děláme blbě. Dobrý, děkujeme, jinak kluci jsou na chatu, my se jdeme teď podívat... Buď na chatu. Jdeme se podívat tady na... Mentos. Žvíkací bonbony Mentos. My jsme se přesunuli takhle sem, protože přišla chvilka, aby jsme představili něco, co by mohlo fungovat u ženských. Je taky. To pecka, protože ono to vlastně celá ta myšlenka je, seznamte se hravě. Mentos, limitovaná edice žvíkacích bonbonů, Say Hello Lemonade. Takže když se podíváte pak, tak vlastně každý ten bonbon má nějaký smajlík, jo? Na sobě. Každý se tváří jinak, jsou výborný. Jedinečný smajlík. A vlastně díky tomu můžete lehce zbalit jak holku, tak samozřejmě i v opačný pohlaví může balit, že jo, kluka. Hmm? S tím, že si to takhle můžete nadat a můžete rovnou dělat to, co tam je. Já jich třeba použil starý velký balič, jo? Takže něco takového chodí sem často. Zapůsobilo by to na tebe, co? No, nezapůsobilo, ale jediný, co, jako, co musím říct, že co je na tom jediný jako na houby, je, že člověk to fakt jako zvládne na posezení, jak je to dobrý. Takže podrobnosti Mentos.cz, kdybyste se chtěli podívat, my taky pro vás budeme mít takovou special soutěž už za chvilku, takže můžete vyhrát tím, prostě balík. S tím, že přesně tak, máme pro vás obrovský tašky plný Mentos, jo? Takže si počkejte a za chvilku v Mixer Show na očku vám prozradíme, jak na to. Limitovaná edice žvíkacích bonbonů Mentos Say Hello Lemonade, prostě která má vlastně hlavní myšlenku, seznamte se hravě, je tady, my jsme slibovali takovou soutěž, abyste mohli vyhrát balík těchto dobrot, takže je tady. Je toho strašně moc, jo, takže prostě hrajeme každý týden o 10 balíků, což jako ještě nabejvá, jako fakt budeme rozdávat velkým. S tím, že po vás chceme, abyste se vyfotili na Instagram, to dělá většina z vás, a udělali fotku, jak se tváříte při seznamování. A to z toho důvodu, že když právě tyhle ty krásné mentosky rozbalíte, Say Hello, že jo, Lemonade, tak každý ten bonbon žvíkací má smajlíka a každý jiný, takže je to úplně pecka, prostě sranda. A my chceme právě vidět, jak se tváříte u seznamování. Brácha se tady snažil prostě zbalit kontejner. Já se zamiloval, ne. Ale takový malý příklad, jo, třeba. Vyfotil se. Jo, myslím si, že by to šlo. Jo. Teď, no nešlo. A teď to hodí na... Možná ten kontejner by se chytil, jo. Že by se ti pootevřel, ale to... Věřím tomu, že teď spousta žen si řeklo, bože, toho chci. Jo, je to fakt láska, to je, hned bych se zamilovala. Já to chápu. Jo, ale klidně se mu ozvěte, je single, já myslím, že přes ty mentosky ho zbalíte, bráchu. Jo? S tím, že když dáte tu fotku na Instagram, teď nemyslím jeho, ale prostě tu svoji, jak se tváříte u seznamování, tak tam vlastně taky hodíte dva hashtagy. Ano, a dávejte pozor, ty hashtagy jsou Mentos hravě, to je první hashtag, bez záčku, bez čárek, jo, samozřejmě, a druhý hashtag je Očko Say Hello. Všechno máte na našich stránkách Očko.tv, tam se to dozvíte a jak říkáme, každý týden 10 výherců, 10 velkých tašek plných Mentos. Tak super, případně se koukněte na Mentos.cz. Tak kamarádi, to je všechno. A jdeme na psání, hrát opět Dobrý den. Prosím, pište nám písničku od Coldplay, Adventure of a Lifetime. Pro vás, kluci do studia, tak my děkujeme. Díky a vás. Za chvilku jsme zpátky společně s taneční skupinou The Pastels, s tím, že nás čeká jedna velká challenge s klukama.